Machku. Nuno. Não investi, Nuno. A lira me está mais a dar. Výborný nápad, Dadin. No, a tohle je náš Nunu. Tady Kepler, Vega, Lota a Mumu. No, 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 no. No, vy jste našinkové. Já bychom rád viděl. Mohli bychom je dneska vzít to. Na louku ohni. No, co myslíš? Myslím, že by jim to prospělo. Aby se nám trochu pošli, že? Yeah.